Ahoj přátelé a kamarádi, pokud toto auto vidíte na kanále poprvé, pusťte si předchozí díly. Pokud už jste ho viděli, pojďme se vrhnout na další. Tohle auto, jak vidíte, totiž ne vždycky takhle vypadalo. Pojďme se podívat, co o autě ví náš sponzor Car Vertical. Vidím zde kompletní průběh kilometru, několik drobnějších ťukanců z Německa a odhadovanou cenu této nehody. Dále zde máme cenu, za kterou můj kamarád Luboš auto v minulosti kupoval a galerii fotek, když bylo auto k prodeji. Pokud si chceš takový report také vygenerovat, mrkni dolů do popisku a dostaneš 20% slevu. Poté, co jsme v minulém díle dofinalizovali předek našeho auta, poledili velké množství dalších detailů, se dnes podíváme na ještě více funkčních, ale i vizuálních vylepšení. Tak jdeme na to. A tohle je jeden z posledních kousků, který chybí v tomto motorovém prostoru, takže přijde zhruba takto tady. Teď si všimněte loga na tom capliku. Také bylo ještě potřeba nasadit chybějící podběhy. Tak přátelé, a jedna z posledních věcí, protože už jsme většinu věcí vyřešili, to auto už začíná vypadat poměrně dobře, je, schválně jestli vás to napadne taky, ale je to taková koza. Když se budeme podívat, tak tady je hrozně moc místa a ještě je to horší vzadu. Tak co, dáme to dolů? Já bych to dal dolů. Protože to na vzduchu je to velice jednoduché, připojíme diagnostiku, změříme tuhle tu vzdálenost, zadáme do počítače a auto by mělo udělat. Hotovo. A výsledek? Já myslím, že parádní. Ani nízké, ani vysoké kola krásně pasují do podběhu a tak by to mělo být. Ještě jsem zajel na geometrii a dopustit klimatizaci, abychom se mohli pustit do dalšího kroku. Update softwaru auta. Jako jeden z posledních kroků, který bych rád udělal, tak je aktualizace firmwareu toho systému MMI a aktualizace map. Protože jsem si všimnul, že v systému jsou mapy z roku 2013. Takže spousta silnic tam chybí, ulice tam chybí, popisná čísla, všechno, takže já jsem si je nahrál tady na kartu. Je důležité, aby to bylo formátované v systému FAT32, nikoliv XFAT nebo NTFS, nebo FAT16, nebo jenom FAT. Musí to být přesně FAT32. No a potom kartu dáme tady do systému a načteme update. Protože to bude trvat zhruba 30 minut pro update a zhruba hodinu a půl až 2 hodiny pro mapy, tak já jsem si vybral den, kdy potřebuju někam zajet, takže to uděláme během jízdy. Jdeme na to. Takže vezmu kartu a strčím ji do slotu D1 například. Zapnu zapalování, případně rovnou na startu. Takže já se dostanu do aktualizačního menu přes podržením Car and Back. Raz, dva, tři. Tady vyberu update, vyberu slot, ve kterém je SD karta, počkám, až se přečte informace o verzi. Tady je vidět, že to nějakou našlo. Přečte si to informace o informacích, takzvané metadata. A začneme rovnou updateovat. Tady jsou vidět jednotlivé části, které se budou updateovat a nebudou. Ano, ne. Nemusí nás to úplně zajímat, necháme to na té aktualizaci a dáme start. Necháme to běžet nějakou dobu. Odhadovaný čas je 30 minut. Takže jak je vidět, už tam data lezou, procenta přibývají. Tak zhruba po 10 minutách načetly se další jednotky. U jedné jednotky to vyhodilo i chybu, ale to asi vypadá, že spíš není jenom přítomná v autě, takže se to přeskočilo a jede se dál. Nemůžu si pustit teďka rádio, to je pochopitelný. Běží to ještě dalších zhruba 15 minut. Jinak venku je docela hnusně. A pokud někdo neznáte, tak mám právě aplikovaný tekutý stěrače a jak vidíte, ačkoliv venku lije jak blázen, tak já vůbec nemusím stírat. A zároveň i stěrače, který moc dobře nestírají, tak když si na to dáte tekutý stěrače, tak potom stírají úplně v pohodě, jak vidíte. Moje totiž už docela dosloužily, takže jsem to zatím vyřešil takhle, no a potom koupím nový.
Nicméně i ty tekutý stěrače fungují skvěle. Podívejte, jak se ty kapičky úplně rozlítávají a je přesto krásně vidět hlavně. A to opravdu venku leje, on se to nezdá, ale opravdu leje. Po dalších 10 minutách vidíte, že jsme celkově měli 12 updateů, z toho 6 je OK, jeden not OK a jeden aktivní, takže teďka jsme na 8. updateu z 12 a procenta pomalu přibývají, takže jedeme dál. No a co se týče auta jako takového, tak už s ním mám ujeto asi 7000 km za měsíc a půl, možná dva. A furt s ním někam jezdím. Hrozně mě s ním baví jezdit, ne že by to bylo teda nějakým způsobem zvlášť zábavný auto, ale je to pohodlný přemysťování z bodu A do bodu B za nesmírného komfortu s velkým kufrem, s kourí, takže jsme i tahali auta, vezli jsme náhradní díly, byli jsme pro gumy, po dálnici to jezdí jak víno, je to bez nejmenšího problému to auto, žádná závada se nevyskytla, řadí to krásně, no zkrátka auto, který jsem fakt potřeboval. Jak mě nepřestává překvapovat spotřeba tady toho auta. Aktuálně jedeme na 265 zimácích 20-palcových discí a jede to za 6,2. Čtyřkolka permanentní v automatu. Neuvěřitelné. A je to. Zašla hrát hudba, máme aktualizováno. Tak a vidíme, že je tady verze 1001. Což je aktuálně nejnovější software. Tak a po aktualizaci systému tady máme další kartu a na ní jsou aktuální mapy. Takže jdeme instalovat. Jsme se do uživatelského menu opět podržením těchto dvou tlačítek. Dáme update. SD1. A vpravo dole dáme klasicky update. No a protože ten update má trvat hodinu a půl, tak buď to si připojíte auto na nabíječku, aby se vám nevybilo, protože kdyby se přerušil ten update, tak by mohlo dojít poměrně velké katastrofě, a nebo jako já, prostě využijete cesty, kdy máte dlouhou cestu a updateujete to po cestě. Po zhruba dvou hodinách byl update hotový, ale ještě je potřeba mapy aktivovat. Dáme tam kartu s aktivátorem. Musím zmáčknout nav, tel, car, media, radio. Upgrade se povedl a nejnovější verze map 6.34.1 už nyní sídlí v mém autě. Úplně poslední vylepšení, které jsem na A6 chtěl udělat, bylo pár kosmetických, ale i funkčních vylepšení, které umějí udělat kluci z BB Company. Takže další věc, kterou jsme se rozhodli upravit na naší A6, je, že jsme se zastavili za klukama do BB Company a já jsem je poprosil, jestli by mi dali PPFka na přední světla, aby se ochránila, protože jsou nová, a zadní světla, protože moc svítí červeně, tak bych rád, aby byly trošku tmavší. Poslední věc, a to zrovna se nám nese tady, černá folie, a uděláme to auto trošku zlejší, takže přední grill bude trošku zatmavit. Tady, jak je ta chromová část, tak ta přijde do černý, tak jako je zbytek té masky. Jinak s tím nebudem nic dělat, je to auto na používání, je to praktické auto, takže takhle to bude úplně stačit. Kluci se vždycky na auto vrhnou s takovou vervou, že za chvíli není co dělat. Však posuďte sami.
přátelé, máme hotovo, vypadá to naprosto famózně, já jsem nadšený, protože to auto teďka i ze předu, i ze zadu vypadá jako faceliftový trochu, nebo jako competition, protože ta zatmavená maska je teďka celá tmavá. Máme ochráněný přední světla i zadní světla a já tady mám opět Vaška, který celou práci dělal. Vašku, pojď ke mně. A mě by zajímalo, co ty folie vlastně všechno dokážou ochránit, kam to všude aplikujete a tak dále. Tak tady jsme dávali PPF ochranu světel na přední světla. Prekač, už ty folie jsou jako předřezané na tady to auto, u většiny typu vozu nám to umožňuje. Dá se tím lepit celý předek, dá se lepit nárazník, blatníky, kapota a zbytek auta, dveře, zadní. Vždycky záleží na typu, jestli ty prekaty na to jsou, když ne, tak se to musí dát bez prekatu. Takže přední jsou čirý, vlastně folie ochranná a dozadu jsme dávali PPF-ko lehce zatonovaný. Oproti S5 je rozdíl v tom, že už ta folie je odolnější a má hezčí lesk než ta folie, co na S5, kdy byla klasická leta. Takže zadní světla jsou mnohem více ochráněná, vypadají i krásně jako ta faceliftová, to znamená, že jsou trošku zatmavená. A jenom dovysvětlím, ten příklad je opravdu jako fabricky předřezaný tvar toho světlometu, takže on se přímo vloží na to světlo, přidělá a tím je to hotový, nemusí se vyřezávat tak, jako třeba jsme dělali ten zadek. Přesně tak. Chtěl bys podobnou úpravu nebo i něco trochu jiného? Mrkni na www.tonovani-autofolie.cz nebo klukům rovnou zavolej a taky si vytuň svoji káru. Tak jo, my frčíme domů, moc krát děkujeme klukům z BB Company za vylepšení naší A6 a já doufám, že tohle bylo poslední vylepšení mojeho auta. A teď už to stačí jenom sestříhat, je 6. listopadu 2020, kolik? Kolikátýho, že? 2024. Ano, ano, takže jestli tohle video vyšlo, tak vidíte, že vyšlo vlastně... Hele, během roku 2025 si myslím, že by to mohlo vyjít. 2022, přátelé. A pokud se ptáte, kolik peněz stálo dostat auto, které vypadalo takto, přes... takto až do současného stavu, odpoví vám naše obligátní tabulka. Je to tedy necelých 100 000 za díly a něco za dopravu. Nyní mám s autem najeto již 15 000 km a stále jsem z něho neuvěřitelně nadšený.